3, 2, 1, teď. A číslo 1243. Kdo je k sakru číslo 1243? Jo, co kdy se vás vítám u nového videa ze hry Fortnite. A jak jste si mohli všimnout, tak vpravo nahoře právě máme 2900 V-Bucksů a někomu z vás půjdeme koupit Daily Item Shop. Zapojili jste se do soutěže, bylo vás strašně moc, teda spíš ono vás je furt strašně moc. No ale jednomu z vás dneska pošlu friend request. Teda ne friend request, pošlu vám teda dárek. Já vám tady ještě potvrdím všechny tyhle ty žádosti o přátelství, protože jich je dalších 100 a já vím, že každý z vás, kdo mi teďkom poslal tady žádost o přátelství, mi něco poslal. Já jsem projel všechno na Instagramu, projel jsem všechno na e-mailu a bylo vás opravdu strašně moc. To se musí nechat. Opravdu, dámy a pánové, bylo vás extrémně moc. A teďko, jakmile dopotvrdím všechny tyhle ty žádosti, tak jednomu z vás koupíme tu věc. Je to vlastně o Daily Item Shop. Museli jste poslat fotku. Každý, kdo koho mám teďkom v přátel, tak mi to poslal. Ještě jsem se to pokoušel kontrolovat, ale bylo vás opravdu strašně moc. Takže pokud jste mi někdo poslal e-mail a nepodíval jsem se na něj, nebo fotku, a neprojel jsem ji, já jsem se snažil projet úplně všechno, jo, dámy a pánové, úplně všechno jsem se snažil projet. Fakticky tam vás bylo extrémně moc. Je vás ještě zbývá tady 54 přátel, protože já jsem to chtěl potvrdit takhle na video, protože vám chci ukázat, že to potvrzuju a že prostě nedávám, jakože odmítnout. Já dávám vždycky potvrdit. Tady můžete vidět, aspoň se takhle můžete vidět ve videu, tak napište do komentářů, pokud jste byli tady ve friend requestu a už máte mezi přáteli. Samozřejmě dneska nezapomeňte dojít na stream, bude od nějakých asi 8 hodin a budeme zase hrát dvě speciální mapy. Budeme hrát mapu, kde bude 200 levelů a potom budeme hrát mapu, která se bude odehrávat pod vodou, což je podle mě docela zajímavá věc, hrát mapu, která se odehrává pod vodou. Takže nezapomeňte, kolem 8, nějakých 20, zapneme stream a půjdeme si zahrát tyhle ty mapy. Budeme hrát samozřejmě jako minule s Demlanem, takže máte se na co těšit. Co říkáte na nový mikrofon? Doufám, že mě slyšíte líp a doufám, ještě se budu muset naučit to nastavovat pořádně v Sony Vegas, protože ono nastavování těch mikrofonů taky není úplná sranda. Ale co, už jsme teďkom potvrdili opravdu hodně, hodně přátel a zbývají poslední 4, takže dopotvrdíme. Tak, minule to bylo, že byli online. Každýho z vás, kdo mi poslal ten, že máte kód, mám tady v přátelích a vezmeme to 1407 je tady přátel a tady jich je, kde to máme, Epic Friends, tady online jich je tady, to jste vy. Takže je vás extrémně moc. No a jak už jsem říkal, tak to bude všechno náhodně, takže já teďkom půjdu vybrat číslo, ještě se akorát musím podívat, kolik vás tak dohromady je. Ukažte mi to. Každý tenhle ten z lidí, který mě má v přátel, tak, nebo spíše koho mám v přátel, používá můj kód, takže pojďme se teda na to podívat. Máme tady 1407 offline. Jo, tohle jsou party, kam se můžu připojit. To se nepočítá. Plus těch 82 teda. Takže my dneska budeme vybírat mezi opravdu spoustou lidí a je to přesně 1600 lidí. Teda 1500 lidí, omlouvám se. 1500 lidí. Mezi 1500 lidmi budeme vybírat. Tohle to je opravdu úžasný, takže dám číslo 1500 tady do hledávače v Google, takže zapneme Google. A jeden z vás, ježiš, mě tady začal mluvit Google, neposlouchej, nemůžu říkat Google. Tak, dobře. Teďkon si tady dáme random generátor, takže dáme generátor čísel. A maxima je teda 1800, jsme říkali, ukažte, já se ještě podívám. Ne, 1600. Sakra, zase mi to tady sjelo. Jo, 1600 lidí. Ok, ne, 1500, já jsem ale blbec. 1500 lidí. Omlouvám se, já mám v přátelích dohromady 1500 lidí. No, já už jsem si říkal. Ty brďo.
1500 a vybereme jenom jednoho. Takže dáme vygenerovat, takže 3, 2, 1, teď. A číslo 1243. Kdo je k sakru číslo 1243? Wow. Dobře. Dobře, dobře. Ty brďo, no, tak já půjdu hledat. Takhle to jsou první lidi, jo, takže my půjdeme pospátku. Ty brďo, tak to je extrémní číslo tohleto, já se ho ještě radši 1243. Já se ho tady zapíšu, protože tohle z toho lidičky 1000, ne, já chci zapisovat čísla, 1243, to je extrémní číslo. No nic, my budeme muset přijít na to, jak to krásně najít, takže si tady hodíme všechny přátelé a pojedeme odzádu, jo. Tak, to je 1500, jo. Je to úplně jednoduchý, nemusíme se s tím nějak štvát dlouho, prostě máme 1243 litra, máme člověka, který má číslo 1243. A je to jednoduchý, napíšeme 1500 minus 1243, doufám, že to také ukažte. Jo, 1243 je správně. No a tak nám jde 257, takže nám stačí odpočítat 257 čísel. No, takže já jdu na to. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. 250, 251, 252, 253, 254, 255, 256, 257. Takže Timothy. Timothy. Je to Timothy s podčárkou. Ty brďo, lidičky, jako nechci, jako takhle příště hledat. Příště to musíme udělat nějak líp, jo? Protože tohle to je strašný, jo? Doufám, že ten Daily Item Shop, ten budu dělat úplně jinak, právě že. Ten bude úplně jinak vybíraný, bude to taky náhodně, ale tam budete mít jakoby ty možnosti. Tady je to celkově jako o tom Item Shopu, takže všichni máte moje přátelství a takhle, teď už kompletně. Je to ten Timothy s počárkou u toho item shopu, nebojte se, to budete si moc vybrat, co chcete, ale tam to bude dělaný tím způsobem, že vlastně čím víc věcí jste si koupili, tím máte větší šanci, takže já vás všechny budu muset vypsat a napíšu k vám vždycky číslo, jakou máte šanci, pak vás tolikrát opíšu, no prostě to si počkejte na další video, to uvidíte, mě to taky dá zabrat, ale tady Timothy s počárkou. Takže Timothy s počárkou a teďkon tady máme... Máme tady 6 skinů, takže tohle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže dáme 1 až 6 a to, co padne, tak mu koupíme, tak ať je to úplně celý random. Počkej, já si napíšu Timothy s počárkou, dámy a pánové, abych to nezapomněl, protože znova to hledat fakt nechci. Timothy podčárka, OK. To by bylo, takže pojďme na to. Dáme 1 až 6 a vygenerujeme za 3, 2, 1, teď. A je to číslo 1. A co máme na čísle 1? Na čísle 1 máme elektrošafl, tak jdeme koupit elektrošafl Timothymu. Jo. Tak a tady je, dáme continue. Tak co mu tady napíšeme? Takhle mu to napíšeme. Gratulik výhře Daily Item Shopu. Dáme mu tam fialové, jako vždy. A Timothy s počárkou hodně, strašně moc gratuluju. Máš tady... Elektrošafl, doufám, že se ti líbí. Je to náhodný všechno, říkal jsem, že to všechno vybereme náhodně. Kdyby ti tam padla dvojka nebo čtyřka, myslím, to byly zrovna skiny, co bys měl fakt velký štěstí. Ale gratuluji k výhře Daily Item Shopu. Posíláme a Timothy, tady máš. Aha, dobře. Tak Timothy mu... Tak ještě jednou, hold, Timothy už tohle to má. Timothy si to koupil. Čtyřka. Takže pojďme se podívat, co je čtyřka. To je čtyřka, 1, 2, 3, 4. Tak Timothy mu koupíme Battle Pass, jo, to nejde koupit, to je zase skvělý. No, 6. Hot Cold Wrap. To taky není vůbec špatný. Tyjo, Timothy, ty máš dneska nějakou smůlu, jako jsou tady skiny. No nic, takže jdeme koupit tam Hot Cold. Tak dáme koupit jako dárek, najdeme zase Timothyho. Tak, Timothy bude někde tady zase. Já už jsem se řekl, že Timothy nesmí dostat dárky, bychom museli brát někoho úplně od začátku. Timothy, poslat, napíšeme to sami. Gratuluji k výhře Daily Item Shopu. Posíláme Timothymu ještě tu fialovou samozřejmě. Gratuluji k výhře Daily Item Shopu. Tak, posíláme. A loading.
Timotimu jsme právě poslali dárek. Takže doufám, že se ti líbí, je to náhodný, bohužel ti poprvé padl elektrošafl, který jsi měl, a po druhý ti padl hot cold, vybral to Google. Když tak, pokud nejsi spokojený, napiš na podporu Google, ať si opravěj vlastně toho svýho random generátor čísel. Ale opravdu je to tak a to bude pro dnešní video všechno. Já teda doufám, že se vám strašně, že se vám tohle video líbilo, protože vám kupuju věci. A doufám, že rozhodně budeme v téhle soutěži pokračovat. Ale jak už jsem říkal, pro dnešní video to bude opravdu všechno. Počkejte se do dalšího videa, protože bude item shop. Já tak nějak čekám, až ten item shop bude trošičku lepší, ale předpokládám, že asi v pondělí to uděláme. Ale pro dnešní video už to bude opravdu všechno. Takže pokud vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like. Pro více videí zanechte odběr, popřípadě můžete sdílet mezi své kamarády. My se společně uvidíme zase u dalšího videa, anebo dnešního streamu, nezapomeňte dojít. A zatím, zdarec!